Ahoj a vítej. Tohle je chvíle jen pro tebe. Zpomalit, nadechnout se a znovu se propojit. Teď nemusíš nic dělat, nemusíš nic opravovat ani měnit, jen buď tady. Sama se sebou, se svým dechem. Pust na chvíli svět okolo, ať pomalu mizí v pozadí a ty se můžeš jemně obrátit dovnitř. Tohle je bezpečný prostor, tiché místo, kde můžeš odpočívat, cítit a prostě jen být. Seď nebo lež tak, jak je to tvému tělu příjemné. Nech ho pomalu uvolnit a dovol, aby tě vedl tvůj dech. Zavři oči, zhluboka se nadechni a pomalu vydechni. Ještě jednou nádech a výdech. Tvé tělo už se začíná uvolňovat. Teď si představ, že jsi v lese. V takovém, který si možná nikdy neviděla a přece je ti zvláštně blízký. Je brzké ráno, ve vzduchu se vznáší lehká mlha. Vzduch je chladivý, ale příjemný. Je tu ticho, slyšíš jen ptáky zpívat okolo. Jejich zpěv ti zní povědomě, uklidňuje tě a zve tě jít dál. Pomalu kráčíš mezi stromy. Každý krok tě víc a víc uvolňuje. Cítíš, jak se propadáš hlouběji do klidu, do prostoru, kde nemusíš být nikým jiným. Můžeš být jen sama sebou, se vším, co si sebou neseš. Zastavíš se a kousek před sebou uvidíš starou stezku. Je pokrytá měkkou trávou a spadaným listím, které se třpytí ranní rosou. Vypadá jako brána, jako by tě volala zpátky k sobě. Vydáváš se po ní, krok za krokem. Necháváš za sebou hluk v hlavě a přibližuješ se ke klidnému hlasu svého srdce. Kráčíš lesem a když se objeví nějaké vzpomínky, nech je jen projít. Není třeba se jich chytat nebo je hodnotit, jen dýchej.
konci cesty někoho uvidíš. Malou holčičku. Sedí potichu pod stromem. Je ti povědomá, protože to jsi ty. Tvoje vnitřní dítě. Jen tam chvíli buď. Nepotřebuješ hned nic říkat ani dělat. Jen vnímej, co cítí ona. A jaké to je znovu ji vidět. Možná je zraněná, možná má strach. Možná už tolikrát volala a nikdo nepřišel. Jemně si sedni kousek od ní a v duchu jí řekni. Už jsem tady. Slyším tě. Vidím tě. A nech jí, ať tě vnímá. Dej jí čas, aby se cítila v bezpečí. A až to bude cítit správně, ať už je připravená ona nebo ty, můžeš jí nabídnout ruku nebo třeba obejmutí. Možná k tobě přijde, možná ještě ne, ale cítí tvoje srdce a to stačí. A pak jí můžeš říct: promiň, že jsem tě nechávala samotnou. Nevěděla jsem, jak o tebe pečovat. Dělala jsem, co jsem mohla. Ale dneska jsem tady a už tě neopustím. Možná pocítíš změnu, jako by se něco těžkého začalo rozpouštět. Jako by světlo našlo cestu do míst, kde to bolelo. Dovol si plakat. Dovol si cítit. Dovol si znovu milovat. Vezmi ji jemně za ruku a řekni jí: jsi dost, jsi krásná, jsi přesně taková, jaká máš být. A já už tě nikdy neopustím. Zůstaň s ní. Dýchejte spolu. A až budete obě připravené, pomalu se vydejte zpět. Tentokrát spolu. Když se znovu procházíš lesem, cítíš, že se něco změnilo. Uvnitř tebe je víc klidu, víc propojení,
Ne dokonalost, ale pravda. Zhluboka se nadechni a vydechni a vrať se do svého těla. Pohni prsty, vnímej zem pod sebou. Až budeš připravená, jemně otevři oči. Ale zůstaň ještě chvíli v tom tichu, v klidu, který si právě zažila. Vezmi si ten pocit sebou do dnešního dne, do svých kroků, do svých slov, do způsobu, jakým se na sebe díváš. Nech tu něhu, kterou si cítila, zůstat v tobě. Jako připomínku, že ty jsi tady pro sebe, že jsi v bezpečí a že jsi milována. Děkuji ti, že jsi tady dneska byla. Tvé vnitřní dítě to cítí a ty taky.